Připravíte, neláte se v tom. Finále na 150 třeba, jako víš co. No ale potom jako doufám, že to minimaxi budou stát tak nějak normálně, aby to nebylo kusy stínku světla. Ideálně tam, kdyby to bylo tak. Ne, oni tady přesně tady pod to. To se psa. Ne, já si myslím, že to nechali před dvojstokům. Ne. Vždycky to nechali před dvojstokům. Ale tam na to nemají pořádný stojat. Taky se mnou holky prostě nehádejte. A to se dá. Tak to pust. A blbl. Mami, co by dívala ve starnici, co je to tím nekosím. Makina. Pan Tým kukátkem je to takový blbý, takový malý. A hlavně prý, ježišmarja, to cváká nějak rychle. Každý, že ho zná ten svůj, tak počkáš ten kůň ještě před skokem a ono to cvák, cvák, cvák. Oj. Juj, to bylo zajímavé skoče. Mám celý. Tak jsem ti to zvlášil. Jedna. Ne, to vám hezky na to, to vždycky vyteče. Má tempo a trávu. Mm-hmm.